čau, dnes to bude ultra nakupování, protože mám 1000 korun, tak to utratíme co nejrychleji. Ano vole, já si koupím tyhle lega za 10 korun. A ještě tohle Lego za 15 korun. Lidi, jelikož se chovám jak 4letý děcko, tak si koupím tyhle autíčka za 3 koruny. Jelikož miluju Barbíny, tak si koupím Barbie od Vietnamců. Vlastně my jsme u Vietnamců. A ještě tuhle sračko Barbie za 28 korun. A já si koupím tenhle kruh za 15 korun. Koupím si ještě tuhle minihru s hovnama za 8 korun a ještě nějaký skurvený Monopoly. Ještě si koupím tyhle píchlý míče za 6 korun. Ty vole, neflexi ty kriple. Drž hubu, Fizi, zmrde, jinak ti plesknu. Já si tady koupím tyhle nekvalitní sluchátka s mikrofonem a ten mikrofon je utržený. Vezmu tady ještě ohlí klávesnice a myše s utrhlými tlačítky. Vole, nečum, já jsem Harry Potter. A koho to zajímá? Lidi to mají rádi na 100%. Koupím Spermoušovi nový bráchy a sestry. Lidi, on vypadá jako feťák. A vezmu ještě tohle černý ovcový hovno. Víťo, co to tady do píči děláš? Co máš za problém, hraju si tu s feťákama. Mě to nezajímá, vole, já si jdu koupit nějaký stuhlý modelíny za 2 koruny. Já si jdu koupit ještě nějaký dřevo, aby jsem si udělal černý plesnivý bušty. Tak teď odešel Vítě a Domča, ale bohužel sem přišla Kajata, to tu vše vykoupí a nic nám nezbyde. Tak já si koupím tuhle hovno svíčku, kde je prasklej obal a vezmu tu dražší, aby Fizimu a Humimu nic nezbylo. Ty vole, Kajo, to si děláš prdel, vole. Já si tu koupím všechny tyhle malý popelnice jenom prostě jen tak. Koupím tu ještě kbelík, protože dost často bliju tak, aby to nebylo na zemi. Koupím si tu sluchátka, kde nejde jedno sluchátko a koupím jich víc. To si děláš prdel, vole, já to za tebe platit nebudu, máš asi nejdražší věci. Fizi, okamžitě mi kup tenhle Xbox 360, jinak ti zastřelím babku. Dobře, vem si ho, hlavně nech mojí babiznu. A ještě si koupím hru Minecraft. Tak Fizi, teď si jdu koupit auto Felicii a ne Fiata, jak si skoupil ty, a ty to zaplatíš. To si děláš prdel, vole, ale on by mi zabil celou rodinu, kdyby mu to nekoupil. Sice to není Felicie, ale Fabie, ale i tak mi to koupíš. To si děláš prdel, vole, to stojí 500 korun. Mě to nezajímá. No tak si to ven ty zmrde, vole. Jo super, alespoň mám nový auto. Lidi, já si ještě koupím shotgun a AKčko z Dark Webu. Tak jo, jestli se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček a čau.